Přátelé, přeji vám hezký, klidný a nebo možná taky můžu říci pohodový večer. Říkám to důrazně proto, že nás dneska nečeká veselý příběh, protože je to příběh mladé ženy, která si zkusila opravdu to své a bohužel přišla o lásku, o kterou ale stále bojuje. Podaří se jí získat zpět nebo nepodaří? Nikolo, hezký večer vám přeju. Dobrý den. Tak. Nikolko, já bych vám samozřejmě přál, aby se láska vrátila, aby se vám podařilo zabojovat a přesvědčit Hinka, že vy jste ta pravá, ale oba dva víme, že těch souvislostí, které tomu nenasvědčují, je strašná spousta. A já začnu trošku netradičně. Když se vás zeptám, změnilo se něco od té chvíle, kdy jsme si spolu začali dopisovat, telefonovat, teď myslím ve vztahu k Hinkovi, nebo ho pořád milujete? Hinek je pro mě velmi důležitá osoba. Byla to vždycky moje velká opora. Miluju toho kluka prostě a vždycky jsem ho milovala přes všechno, co prostě bylo, nebylo, dobrý, zlý, všechno. Vždycky jsem tady byla pro něj oporou a prostě byla bych velmi ráda, aby prostě všechno bylo dobrý zase a ten kluk prostě... Vám za to stojí. Ano. Takhle řečeno. Vy jste říkala, že, nebo říkala, psala vlastně, že to, že sem chcete přijít, je z toho důvodu, že jste si slibovali. Vzájemně jste si slibovali tu oporu, o které mluvíte, vzájemně jste si slibovali lásku a takové to porozumění. Vy jste si vzájemně plánovali svůj budoucí život. My jsme chtěli i vlastně děti, to jsme taky plánovali tu budoucnost, rodinu, chtěli jsme si postavit barák, na tom jsme taky už jako prostě pracovali a pak najednou se něco jako dělo a já vůbec nevím prostě, co se děje, z jakého důvodu a prostě ráda bych věděla, proč. Aby vám řekl třeba z očí do očí, že vás nemiluje? Z očí do očí úplně nejlépe, přesně, co se, proč, jestli mě teda vůbec miluje, jestli mu stojím za to a tak. Samozřejmě nebudeme nalhávat, že se nic nestalo. Ono se stalo a ve vašem životě se toho změnilo hodně. My se k tomu v průběhu to toho pravda. Dnešního setkání a povídání dostaneme. Pro mě byla zvláštní skladba i lidí, které jste si pozvala, protože vy jste chtěla, aby přišel hlavně Hinek. Ano, tak. Protože je to vlastně osoba, kterou miluju, že jo? Tak. A ten zbytek jste nechala na nás. A já musím říct, že my jsme opravdu velice zvažovali, koho sem pozvat a nakonec to dopadlo takovým zvláštním klíčem, že jednoho hosta si pozval i váš Hinek a jeden host se tak nějak jako pozval sám, řeknu, ale my jsme s tím souhlasili ve finále. Já vám to potom všechno rozkličuju, rozšifruju, ale pojďme prosím ještě zpátky k tomu vašemu životu. Přece jenom už vám není 18, to zase budu říkat, už se blíží 30, takže pomalu, ale jistě. A důležitý je říct si, co pro vás vlastně Hinek všechno znamená, protože vy jste nějaké ty lásky dřív měla, on měl taky nějakou holku před váma. Takže jako každý. Tak. Takže to, že jste se potom dali dohromady a to, že jste si začali plánovat budoucnost, to bylo takový to logický vyústění vlastně i vašeho věku, protože Hinek je trošku starší než vy a vlastně jste se našli a zjistili jste, že k sobě patříte. Jste tomu říkala osudová láska. Cítil to Hinek stejně takhle? Myslíte si to? Jo, určitě, protože já jsem dostávala vlastně týden co týden prostě nějaký vyznání jako lásky, kytičky, líbezbriefy od něj a prostě taková ještě taková stará metoda, že třeba do pošty mi to tam házel, že jsem si přečetla krásný dopis. Prostě takový romantik. No, přesně. A to bylo jako prostě, to pro holku třeba taky hodně znamená, málo kluků to v dnešní době prostě dělá a když prostě tady to prostě máte, tak prostě najednou prostě vidíte, že ten kluk má zájem a že prostě vás miluje, jo. Chodili jsme na výlety, jo, a většinu času, co měl volného, vlastně věnoval mě jako prostě svoji přítelkyni. Což je hrozně hezký. A já vím, že jste znala jeho maminku a vlastně vzájemně to tak nějak fungovalo. Jo, jeho maminka je báječná, to musím říct. No. Aha. A pak je taková ta věc, která je pro mě třeba důležitá. Jestli
vlastně to, co zapříčinilo potom vlastně to odloučení, ten, budu tomu říkat rozchod, byť nikdy z úst Hynka vy jste neslyšela to, že se s váma rozchází, že nějakým způsobem vás nemiluje. On se prostě odmlčel, on přestal odepisovat na SMSky, on přestal chodit, on najednou prostě nebyl. A to právě je to, co vás vlastně trápí. A tady ten stav už trvá opravdu nějaký ten měsíc a ono už je to dlouho, že jo? Jako když všechno trvá už víc jak půl roku, tak je to prostě problém. Přesně. A je to takový pro mě těžký, složitý, protože nevím, na čem jsem, že jo? Na druhé straně ale, a to jste přiznala, víte, že asi už to není v pořádku, protože takový Hynek není a on by za všech okolností se ozval. Právě a já bych ráda věděla. Co se děje? Tak. A proč se to děje? A proč se tak chová? Ano. My budeme muset za chvíli mluvit o věcech, které jsou spojené s vaším osudem. Jsou věci, které je důležité říct a jsou věci, které už není tak úplně podstatné říkat. A myslím si, že padnou i z úst dnešních hostů. Když vezmu tu lásku jako takovou, pro kterou jste žila, kterou vy tady tak hezky opěvujete, tak to je to, co vám teďka chybí nejvíc? Ta opora, ta jistota? Ta opora, jistota, prostě to, co bych prostě jakoby v nejdůležitější chvíli teďko má, tak bych potřebovala, jelikož prostě blbě se mi o tom mluví, ale jsem vážně nemocná. Což je pravda. A když se člověk dozví potom takové zprávy, tak ty mu nepřidají. A když to teďka použiju jako... Jsem na všechno sama vlastně. Tak vy to berete vlastně to jako selhání Hynka, že vlastně v tu nejtěžší dobu najednou... Není moje opora. Ano, že selhal. Je to tak? Ano. Nebo aspoň já to tak cítím, nevím, jestli u něj je to takhle v pořádku. A myslíte si, že tato informace, že jste nemocná, takže byla tou zásadní pro to odmlčení? Nemůžu říct si, protože já vlastně já mu do hlavy nevidím. To je asi to nejtěžší, že jo? Jak... Ale vás mrzí právě to, že s váma o tom nemluvil, že vlastně nevíte, co je tím pravým důvodem. Tak, nevím. A je to prostě to nejtěžší v tuto chvíli, protože ráda bych věděla prostě, jak říkám, co se děje a chci vědět pravdu. Víc. Máte strach, že sem Hynek teďka přijde a že ho uvidíte po takové době? Mám. Nevím, nebudu vědět jeho reakci, jak se bude prostě ke mně chovat. Prostě já to je pro holku to nejtěžší asi, ta reakce. Bojím se reakce toho člověka. Já vám jenom chci říct na začátku, abyste nebyla úplně zklamaná, že Hynek sem přichází, ale ne úplně kvůli vám, ale kvůli sobě. On sem přichází proto, aby se očistil, aby nějakým způsobem to svoje chování vysvětlil, což je důležitý. Ale je to jenom proto, aby si někdo o něm nemyslel, že je lump, grázl, ale prý jste nechtěla slyšet jeho argumenty. To není pravda. Já jsem vždycky byla velmi naslouchavá vůči jeho slovům a co mi říkal. A jestli on to tak vidí, tak to je asi jeho rozhodnutí, když to tak řeknu. Prostě jak on se k tomu staví. Tak se zhluboka nadechněte. Protože teďka vás čeká další těžká situace ve vašem životě. Na jedné straně se na něho těšíte, na druhé straně se bojíte, máte strach. Těším i bojím, přesně. Pozveme Hynka. Dobře. Hynku, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Posaďte se. Ahoj. Ty jsi přišel. Já jsem to tak zabalil, jako že jste sice přišel, ale nepřišel jste úplně skrz Nikolu, ale skrz sebe. Než se k těm věcem dostaneme, tak mi dovolte takový malý stěhování v čase. Trošku se vrátíme zpátky na začátek těch
pár let zpátky, kdy jste se poznali s Nikolou. Ono to nebylo tak, že byste se neznali, vy jste se znali, ale pak jste se dali víceméně dohromady po nějakých životních zkušenostech, vy s holkama, ona s klukama. Plánování vztahu, budoucnosti, to je přece tak, jako že dva lidi, když zjistí, že spolu fungují a můžou spolu fungovat a rozumí si ve všem, tak začnou právě plánovat tu rodinu, svatbu, stavbu domu. Konkrétně se stavbou domu vy jste byli docela daleko, protože ty vaše představy byly jasný, vy už jste to měli, tak jak mi Nikola ukazovala, i nakreslený. Takže vlastně ty plány byly jasný. Bylo to tak? Bylo, ale je spousta věcí, které se změní nebo změní a... A člověk se pak rozhodne jako jinak? Člověk se pak rozhodne jinak. Já nechci být zlý, ale dva lidé, samozřejmě až když jsou u obřadu a na svatbě si slibují, že spolu budou v dobrém i zlém. V tom dobrém to je snadné, v tom zlém je to v mnoha ohledech samozřejmě horší, ale tam se poznává potom ten pravý charakter lidí. A vy jste k tomu svatebnímu dni nedošli, to znamená, vy jste si ty věci, to dobré i zlé, slibovali na začátku, když jste spolu chodili a když se prohluboval ten váš vztah. Napadlo vás někdy tenkrát, že toho svého slibu, který ale samozřejmě můžete říct, že není závazný, že to bylo řečený jenom tak, že ho nedostojíte, že to vlastně nezvládnete? Napadlo. Ale... Takže jste to řekli jenom tak? Člověk se stydí sám před sebou potom. No, nicméně, tady jste, Hinku, z mnoha důvodů. A jeden ten důvod je samozřejmě ten zásadní, že když už ten vztah nějakou dobu trvá, a u vás to nebylo úplně krátce, tak se ty plány a jistoty prohlubují. A Nikola je tady dneska proto, že vlastně neví, na čem je. Ono to zní trošku absurdně, ale zároveň je to moje otázka. Vy jste s ní zpřetrhal veškerý kontakty, přestal se ozývat a když už jste teda odepsal ze začátku nějakou zprávu, tak to byla jednoslovná zpráva. Jsem v práci, nemůžu. Nebo dvou slova, ozvu se později a pak jste se stejně neozval. Proč jste nepřišel a neřekl, nechci s tebou být, nemiluju tě, nebo já nevím, proč? Proč jste nenašel tu odvahu? Proč mi do očí neřekneš, že mě nemiluješ? Co se událo, není jednoduchý a... Vždycky se dá najít nějaké řešení. To se dá, ale to, co se stalo, prostě je pro mě těžký to. Ty jsi mi to vždycky sliboval hory doly a mazal jsi mi med kolem pusy a teď mi ani neodpovídáš? Tak to není. Snažil jsem, vždycky jsem ti vycházel, vždycky jsme... Od té doby, co se to změnilo, tak je... Tak mi prosím řekni pravdu, co se děje. Milujete někoho? Já, tady to jsme spolu probírali a já bych se k tomu... Ale ona to neví, ona to neví, ona to nikdy neslyšela z očí do očí. Nezapomeňte, že jste v prekérní situaci, protože dalšího hosta jste si pozval vy. Takže musíte vážit, co komu řeknete. Milujete Nikolu? Není to jednoduchý. Co? Říct si do očí, že ne? To, co se událo, ten vztah, který následoval a... Víte, ale Hinku, upřímně. Člověk nemůže vzít, tak jak se to běžně dělá, nůžky, střihnout
a říct si a jdu dál a zařídím si jiný život a ten starý jako by neexistoval. Takhle to nefunguje. Já vím, že pro vás je prekérní to, že tady Nikola je. Pro vás je prekérní i to, že si vás sem Nikola pozvala. Rozumím i tomu, proč jste přišel, protože na jedné straně máte životní oporu, na druhé straně víte, že jste lidsky neudělal to, co od vás ten dotyčný chtěl. Jste na takových miskách, co maminka říká té situaci, vaší situaci, tomu, co se stalo. Protože vy jste říkal, že jste proplakal spousty nocí, kdy jste se dozvěděl, co se Nikole stalo. Vy jste se radil s mámou. Ano. Co říkala maminka? Nic, co by asi Nikola chtěla slyšet. Radši. Víte, jsou věci, které, i když neřeknete, tak ten člověk samozřejmě není naivní a není hloupý. Je lepší vždycky říct pravdu tomu člověku, aby prostě věděl. A pak víte ještě jednu věc, že tady sedím já a že když tu pravdu neřeknete vy, tak ji řeknu já. Pravda vždycky vyjde najevo, to ty víš. Ale hlavně v lásce se pozná. Takhle to prostě je. Víte, a teď promiňte, že mluvím za vás, ale Nikola není tak naivní, aby si myslela, že to je láska jako hrom, tak jak to bylo, že to je se všema plánama. Ona tady sedí proto, aby o tu lásku bojovala, protože neví, jestli ta láska pokračuje nebo nepokračuje. Já si myslím, že tuší ten důvod. Ty asi netušíš, co pro mě znamená, že živo. V tom životě já jsem pro tebe udělala tyjo, hory doly a ty prostě tyjo, ani mi nedokážeš říct jedno slovo, které chci slyšet, jestli ano nebo ne. Víš, co se událo, víš, co následovalo. Radši sklopíš oči a prostě budeš mlčet. Proč? No, bavíme se o tom, že jsou věci, které si člověk nenaplánuje. Dokonce jsou věci, za které člověk ani nemůže. A jsou situace, kdy, když se dozví diagnózu, tak má co dělat sám se sebou a samozřejmě potřebuje nějakou tu oporu. Zvlášť v takovém případě, jako mluvíme u Nikoly. Vrátím se ale k vám. Vy jste to vzal trošku střemhlav a jinak. A i když tady působíte jako takový nenápadný mladík, slušně vychovaný od své maminky, tak byste si nedokázal vyřešit jeden vztah? Tak jste začal žít dál. Já jsem se snažil. Snažil. Já chápu, že se láska prostě nedá vynutit prostě nějakým stylem. Nikola, ale vy nevíte, o čem mluvím, protože Hinek si pozval dalšího hosta a to je jeho přítelkyně. Prosím. To nemyslíš vážně? Já jsem ti to naznačoval, že to nemá cenu. A jak? Kdy? Kdy jsi mi nic neříkal? Není to ta zbabělá část? Ne to, že jste utekl od nemocné holky. Ale to, že jste té nemocné holce nedokázal říct nemiluju tě a mám jinou. Jinku, to snad nemyslíš vážně, tyjo. Já jsem tady vždycky byla pro tebe. Proč ty pro mě ne? Já jsem se snažil s toho zvládnout, ale to, co se jak stalo, snažil? Prostě je, se nedá jen tak přejít a pokračovat v tom, jak to bylo zaběhnuté. A proto jste si našel Janu? Janu? Známý? Aspoň. Uvidíte. Jano, prosím. Já vás zdravím. Co snad večer? Dobrý večer. Posaďte se, prosím. Asi ji neznáte. Neznám. Jano, nejste tady úplně v lehké situaci, na druhé straně jste přáním vašeho přítele, ten váš vztah netrvá moc dlouho, ale trvá a už nějak pokračuje. Jste mladinka. Je to tak. Víte,
o tom všem, co se děje, víte celou tu patálii, která se přihodila ve vztahu Hynka a jeho Nikoli? Řekl vám to všechno? Ne, neřekl nic. Takže pro vás je to teď takový rozčarování, o čem no, se bavíme. Ano. Takže teď jsme dvě holky na jednoho chlapa? Když no, to tak blbě řeknu? No, může to tak vypadat, ale s tím rozdílem, Nikolo, že Hynek to má jasno. Hynek to má. Hynek prostě vás odložil jsi... a Janu si našel. Takže akorát jsi... ani jedné z vás neřekl vlastně pořádně pravdu. Takže ty jsi ji vyměnil za mě teda, jo? Já jsem ti to naznačoval. Snažil jsem se s tebou o tom mluvit, ale vlastně jsem to nedokázal. Chápeš to? Já jsem vážně nemocná a ty mi prostě... ještě... Prostě ty jsi mi nechtěl ublížit těmhle, nebo jak? To mám si takhle vzít přebrat. Jako vážně nemocná, teď to je pomalu jako citový vydírání. Jako jsem vážně nemocná, zůstaň se mnou. Jinak je dospělý muž, může si dělat, co chce. Tak se k tomu taky vyjádři, prosím. Já si myslím, že ten vztah mezi náma je jasný. Takže radši budeš tady teda s ní, než abys mi byl oporou teda v nejtěžší situaci. Já jsem se snažil být s tebou oporou, ale... Víš vůbec o tom, že my jsme si plánovali třeba budoucnost? Že už jsme to měli naplánovat, měli jsme už prostě... To si plánuje, každej si plánuje budoucnost. Úplně každej, ve vztahu si plánuje budoucnost, každej, když se vidí, že je zamilovaný. Taky jsme plánovali. A vy jste zamilovaná? Ano. V 19 letech toho máte před sebou ještě strašnou spoustu. Ano, je to tak. Hynkovi je 30, takže už je to dospělý chlap, který asi přece jenom ví, co to života chce. Je to tak. Slibujete si, že spolu budete oporou, sobě oporou, v tom dobrém i zlém? Já myslím, že když řekne všechno, co má, tak jo. Já vám jenom chci říct, že tady vedle vás, kousíček od vás, sedí dívka, která si s ním taky plánovala budoucnost, taky byla zamilovaná, taky si slibovali to dobré i zlé. Myslíš, že ti to opravdu taky slíbí? Neslíbil to mě, tak si myslíš, že naivně to slíbí i tobě? Ale to bylo, říkám, to, co se stalo, to, co prostě proběhlo, tvůj život prostě, jak probíhal, tak... Hynku, ale jsou to věci, za které Nikola nemůže. A vy to víte. Některé. Některé. Ani jednu z těch věcí, o kterých mluvíme, ani jednu si neplánovala, ani jednu nechtěla. Já vím, že teďka chodím po tenkém ledu. Já vím, že jsem nahlas neřekl, o co všechno jde. Na to je ještě dostatek času. Ale znovu říkám, i když to není lehká situace, i když byste to neskousl, ať už jedno nebo druhé, tak vždycky ten chlap se může postavit čelem k té situaci a může říct té své dívce, nezlob se, já to nedávám, nemůžu, nechci a nebudeme spolu. To je to, co mě štve, to je to, co trápí Nikolu. Kdybyste se z ní chlapsky rozešel, tak prostě asi by tady dneska neseděla. Já chci být s tebou, chápeš to? Já ti chci dát prostě do života víc, než jsem ti doteď dala. Dala bych ti cokoliv, ty jo. A tak no, když s tebou asi nechce být, tak jako bych to asi pochopila. Prostě, když se ti neozývá vůbec. Ne s tebou, že? Jak? Ty ho teď si to vydíráš kvůli nějaký tvojí nemoci. A co jako si myslíš? Když ho budeš uhánět, tak jediný, co jako když chlap je uháněný, tak zdrhne. To je jasný. To jo, víte z vlastní zkušenosti? Ne, tak všechno jako kamarádky. Já jsem myslel, že v 19 už máte tolik zkušeností. Ne, to ne, ale je to jako... Ale já neříkám, že to okolí, není pravda. Že? Okolí to dělá. Jasně, chlapi jsou slaboši, ono se to takhle říkává. Ano, utíkají před každým problémem a váží jinak je toho důkazem. Promiňte, že jdu proti vám, ale prostě tak to je. Ale mně nejde, Hynku, vůbec o to, že jste to nezvládl. Mně dokonce nejde ani o to, že... A promiňte, Nikolo. Že Nikolu nemilujete a že jste se zamiloval do Jany, jestli jste se zamiloval.
Mně jde jenom o to, že zbaběle před těmi věcmi utíkáte místo toho, abyste je prostě chlapsky vyřešil. Otázka na tělo, milujete Janu? Ano. A to víte na 100%? Ano. A to je, v čem je ona lepší než já? No, Nikolo, na to bych asi odpověď úplně nechtěl slyšet, protože přece jenom mezi váma teď v současné chvíli je rozdíl a ten rozdíl je velký a nebudeme si říkat, že ne. To, co se prostě stalo, to se nezmění a vy víte, že i když to vezmeme po té psychologické stránce, protože jste chodila k odborníkům, tak a chodíte k odborníkům, tak víte, co vám sami říkají, že prostě na některé věci bohužel už budete vždycky sama. Může se to prostě stát. A jedno, s čím s Janou souhlasím, je, že citový vydírání v tomto případě opravdu nepomůže, protože ta situace, která vás spojovala, se změnila. Změnila se markantně. Já bych se rád dostal teďka o kousíček dál, protože vy víte, že jsou věci, které musí vyplavat na povrch a musí se pojmenovat nahlas a my se k tomu dostaneme, ale je tu ještě jeden host. Mluvil jsem o něm jako o člověku, který se tak nějak pozval sám. To proto, že se chce sám na vlastní oči přesvědčit o tom, že to Hynek zvládne, že Hynek neudělá hloupost, že Hynek nepodlehne. Jinými slovy, je to člověk, který vás zná dobře a ví, že Hynka umíte udolat. Jste u ní říkala, že jí máte ráda, že je fajn. A já budu teďka hrozně upřímný, protože vám řeknu, že ona vás nikdy neměla ráda. Ta Hynková maminka. To jsi mi to taky nedokázal říct. Ano, prosím. Já vás zdravím, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak se posíte. My jsme vaše přání splnili, jste dneska tady. Já vím, že jsem to neřekl úplně naplno, ale vy jste tady hlavně kvůli svému synovi, protože nechcete, aby udělal hloupost, aby zase podlehl Nikole. Já se omlouvám, že jsem použil to, co jste mi řekla, že jste vlastně Nikolu nikdy neměla ráda, nikdy jste si ji nepředstavovala ke svému synovi. No, není to tak úplně přesný, protože ze začátku mi sympatická byla. Ze začátku ano a musím říct, že jsem dokázala i dlouho tak nějak odpouštět a přehlížet její způsob života, ale teď je to asi v tom stavu, jak vy říkáte. Ano, teď chápu, že je to pro Hynka už v podstatě ten nebezpečný vztah. Mm-hmm. Typicky nebezpečný vztah. A to jsem Hynkovi taky řekla, že to, co se stalo, a je to veřejné tajemství, takže já to už můžu říct. Můžu mu to teda říct aspoň sama? Ať to teda neslyší od tebe? Dobře, tak to řekni sama. Hynku, ne, já jsem se ti to bála prostě říct, abys prostě ode mě neutekl, ale jsem prostě HIV pozitivní. To si děláš legraci. Ne, bohužel ne. A když jsi to jako zjistila? Je to, tyjo, tak to ještě abych si šla vyšetřit, jo? No to. A ty jsi mi ani nebyl tou oporou v té nejtěžší situaci. Jako no, teď možná si všechno ani Hynek nevěděl ještě, protože je to delší proces, ale prostě byla znásilněná. A to se stálo na diskotéce, nebo respektive po takovém jednom, už to ví spousta lidí, takže to není žádná novinka. Ale stalo se to a jak změnila svůj životní styl, tak prostě moje sympatie k ní přestaly nějak fungovat. Už jsem nedokázala jí mít ráda jako plně na začátku. A skutečně jsem nedoporučila Hynkovi, aby ten vztah pokračoval a to jsem ještě neznala výsledky. Už jsem věděla, že tady to není pro něj dobrý, aby riskoval. A že vím, že ona je v hodně těžké situaci teď a že se jí o tom taky těžko mluví, ale prostě já chci prosím na taky to nejlepší, to dobrý. Já vám, Hanko, já vám rozumím na jedné straně samozřejmě, ano, na druhé straně, já jsem to tady naznačil a nedopověděl a teď, když jsou ty věci venku, tak si myslím, že se o tom můžeme bavit daleko otevřeněji.
Hinek, když se dozvěděl o tom, že z té diskotéky, když vlastně Nikola šla domů, tak že ji znásilnili, tak neudělal vlastně nic a proplakal několik nocí s tím, že za váma chodil pro radu, co má dělat a bál se toho, že se taky může stát, že je otěhotní. To se nestalo. To se nestalo. Teď bych řekl nejraději větu, že kež by to bylo těhotenství a nebylo by to to druhé, o čemž mluví Nikola. Když jste se potom dozvěděli, že vlastně výsledky mluví jasně, tak na základě toho vlastně jste Hinkovi řekla, že v tom stavu nemá pokračovat. Je to ten důvod, kdy se máma bojí o svýho syna, aby se nenakazil? No přesně tak. Já vím, že to je na jednu stranu to je trochu dilema, protože má Nikolku rád, nebo měl jí rád, že? A opustit nemocního člověka, ale on má taky plány do budoucna, chtěl žít v rodinném domě a mít rodinu a s Nikolkou by tam není šance na rodinu, takže já jsem to brala z tohohle hlediska, že pro něj bude lepší, když si najde slečnu, kde hrá, bude prostě zdravá, v pohodě. A... Jasně, takže vy jste teďka šťastná, že si vlastně rychle našel Janu. No rychle, ono by to nemuselo být ani rychle, náhodou to bylo rychle, ale když by i měl nějaký čas delší na hledání a takovou pauzu, vůbec by to nevadilo. Hinku, já když tak poslouchám maminku, tak já se vás znovu zeptám na jednu věc. A teď se oprostěme úplně od těch věcí, který jsou ve vzduchu, který jsme pojmenovali. Záleží vám na Nikole a milujete ji, nebo ji nemilujete? To není jednoduchý. Já vím, že to není jednoduchý, to už jste řekl několikrát. Protože já vás malinko podezírám z toho, že vlastně ta vaše citová láska, to souznění pokračuje. Akorát, že se tak bojíte, o svoje zdraví, bojíte se o ty plány do budoucna, posloucháte maminku, že vlastně ten rozum, nikoli srdce vám říká, že Nikola ne. Je to tak? Částečně potkal jsem do toho ještě Janu. A víte, kolik byste takových Jan, promiňte mi to, potkal v životě ještě? To byste vždycky opouštěl Nikolu, protože jste potkal nějakou Janu? Asi ne. Jako uvědom si, že já tě miluju, že jsi pro mě vlastně, jsi můj první kluk, ano, jsi můj první kluk, ale to jo, teď, když se dozvídám, že je HIV pozitivní, jak já to mám brát? Jako věděl jsi to aspoň? Věděl jsem to. A to jsi mi to nemohlo říct? Teď jako můžu být já nemocná? Ne, můžu být v klidu. Jak můžu být v klidu? Jako když ty jsi to chytl od ní, tak já to chytnu od tebe. Měli jste něco spolu? Jasně, že jsme spolu měli něco, když spolu chodíme, spíme spolu. A ty jsi to ani nedokázal jí říct? Když jsi dospělý, tak snad víš, co je dobrý. A tak, abych vás uklidnil, Hinek na testech byl a chodí na ně opakovaně a je v pořádku. Zatím. Právě proto ti říkám, že můžeš být v klidu. A dává si pozor, takže v tomto duchu je zodpovědný, jestli vás to má uklidnit. A já mu budu věřit. V čem mám s váma problém, chlape, tak je ten, jak ty věci neumíte uchopit a neumíte pojmenovat a neumíte říct. Já si myslím, že kdyby nepřišla dneska maminka, tak vy vlastně chodíte kolem horké kaše. A já se opravdu vsadím, a to nemyslím teďka zle, že byste ho nakonec svýma řečma úplně zdolala. Ale byla by to láska? Já myslím, že by to byla spíš vynucená láska, než aby to bylo. Víte, v tom to má Jana velkou pravdu, že jako takový to citový vydírání, ono to možná zafunguje, ale zafunguje to na chviličku a není to vůbec opravdový. To je prostě člověka bezmoc, no, když to tak řeknu, není to, že by ho chtěl někdo vidět, ale je to prostě už taková bezmoc člověka, kdy prostě potřebuje aspoň podporu někoho, o kom ví, že třeba ho má aspoň rád, že jo. Ale víte, co vám vyčítá Hanka? Co vám vyčítá
maminka Hinka, že vlastně vy jste byla taková dívka, která sice si plánovala tu budoucnost a měla jejího syna, ale a říkali to i vaši kamarádi, kteří se teďka od vás tak nějak odvrací a možná je to právě z těch důvodů, že neví, jak to... Spoustu, no. Že vlastně vy jste byla taková jakože do baru a večer diskotéky a to se mamince nelíbilo, protože jinak takový nebyl. Nikdy nikam nechodil a vždycky byl spíš domácí typ. A vám se to vymstilo? To je to, co se mi stalo osudným. Můžu jenom vědět jednu věc a promiňte, že se na to ptám. Ano. Proč když Hinek chtěl z té diskotéky, abyste šli domů, proč jste neodešla? Proč jste tam zůstala a on odešel domů sám a vy jste se potom vypravila sama? To je pro vás ta zábava důležitější než váš klub? Pokud ho tak dobře miluješ, nebo tak, jak říkáš, že ho miluješ, tak bys měla vědět, že on je přesně, jak říká, že je domácí typ. Že prostě má rád svůj klid, svůj pohodu. A to mi chci dávat jako moudra, jo? Ne, já chci teď tu odpověď. Byl pro vás důležitější ten pobyt na diskotéce než váš kluk? Tak samozřejmě, že určitě ne. Ale asi ano. A to je jediné, co já říkám, že vlastně jste si zavinila něco, co se vůbec nemuselo stát. Já vím, že je to kdyby. Co by kdyby, no. A je ti to líto, viď? Jako líto mi to je. A hodně. Protože jsem přišla vlastně o milovanýho kluka, kterýmu jsem chtěla dát všechno. Plánovali jsme tu budoucnost a špatně se to prostě zvrtlo. A jsem úplně z toho nešťastná. Nevím prostě, co mám dělat. Jsem na všechno sama. Ale kdybyste, Nikolo, nenalíhala pořád, že prostě do těch klubů musíte chodit a že na tu diskotéku musíte chodit, i když Hinek tam chodit nechtěl. Stačilo jenom jednou jinakší. Poslechnout Hinka a ne sebe. Měla bych se nad tím asi zamyslet pořádně. A teď mám k tomu, budu mít spoustu času zamyslet se nad tím. Nikolo, nemůžete brát život tak pesimisticky, protože to, že se člověk dozví nějakou diagnózu a že má za sebou prožitek, který si nikdo nepřeje, to je jedna věc. Nejhorší je, že člověk neví, jak ten, když tu diagnózu prostě člověk má, pokud si to neprožije sám, tak neví, v jaké situaci prostě ten člověk je. Jak se cítí, že ho nikdo nechápe. Tak život jde dál. Ty to vzdávat nebudeš, jak tě znám. A budeš se snažit vzít to jako lekci, jako ponaučení. Je to tak? To určitě. A budete se svým životem zacházet tak, aby vám to vyhovovalo a věřte mi, že běhá na světě spousta lidí s podobným osudem a dokáží se zblížit, dokáží se najít vzájemně a jsou si oporou. A pak je to taky o tom, že můžete natrefit na úplně normálního kluka, který s tím bude v pohodě. Ale Hinek to nebude. To si jenom myslíš. Jeno. Po těch pár měsících bych vám nejraději řekl, že až to bude za 2, za 3 roky, tak potom můžete samozřejmě s klidným svědomím říct, že Hinek to nebude, ale já si myslím, a Hinku, to je taková moje tečka vůči vám, že vy vlastně ještě pořádně ani nevíte, co od života chcete. Vy jste poslechl maminku, svým způsobem víte, čeho se bojíte a co nechcete, ale ten zbytek, to je prostě jenom taková velká vlna, na které se nesete a záleží, jestli se zrovna ta vaše hlava potopí anebo vynoří. Já myslím, že už vím, co chci, jo. Podle mě to ví i Nikola. A nechcete jí teďka říct z očí do očí, že už jej nemilujete? Pokud je to pravda. My si to vyříkáme jindy, ne tady. Tak nebuď zbavělej, aspoň prosím. Ne, vyříkáme si to jindy a ne tady. Teď tady máš možnost. Přestane na ní naléhat, tak když ti to nechce říct, jo, tak... Vás to neštve, že jí nechce říct, že jí nemiluje? Tak jako vím, že mě miluje. Jako když jsme spolu, tak jsme šťastní, chodíme do kina, bavíme se. Prostě ten vztah... To jsme chodili jsme taky, co se nebo... Jo, taky do kina, taky jsme prostě chodili. Nikolo,
Nebuďte zlá. To bylo. To bylo a bohužel kvůli některým okolnostem se váš život změnil. A vy jste to napsala sama, že si za některé věci sama opravdu můžete. Když se někam ve dvou jde, tak se má ve dvou odcházet. To je jenom takový ponaučení jednoho pána, který na tom světě už nějaký ten pátek je. Ale to nic nemění na tom, že vám popřeju hodně zdraví, alespoň v těch mezích, tak jak to jde. Hodně štěstí a zpřízněnou duši, která si vás najde, nebo vy si najdete jí. Děkuji moc krát. Mějte se hezky, Janko. Nápadu. Hodně štěstí, Janko. Vám taky, Jano, hodně štěstí. Děkuji, naschranu. Už na začátku jsem věděl, že to nebude snadný příběh a ono to potvrdilo těch následných 40 minut. Nicméně jsem rád, že jste byli s námi a zkuste mi na Facebook napsat, jak byste se zachovali vy. Co byste udělali v takovou chvíli. Mějte se hezky.